Florbalisté Mladé Boleslavy porazili v 19. kole extraligy pražskou Spartu 4-1. Domácí hráči museli zvládnout důležité utkání po triumfu v poháru. Jen to jim zaručovalo být na dostřel prvnímu Tatranu. Myslím, že to byl těžký zápas, vzhledem k tomu, že jsme v úterý vyhráli pohár a kluci to samozřejmě mají v hlavách, nedá se to jen tak vymazat, ale myslím, že to byl dobrý test pro playoff, kdy prostě ty zápasy jdou rychle za sebou a musíme se i z té víry nějakým způsobem zase vrátit zpátky na zem a začít od nuly. No. Výborně zahrál Jaromír Ekl, mezi střelce se zapsal hned dvakrát. Tak já jsem se cítil docela dobře, akorát od začátku jsem měl asi 4 střely. Nespadlo mi to tam, trefil jsem asi 3x golma na jednou vedle, tak potom jsem tam zkoušel prostě rvát pořád a spadlo tam 2x. Mladá Boleslav si udržuje naději na vítězství v základní části, musela by ale z posledních 3 duelů v Otrokovicích, v Kladně a s Vítkovicemi získat o 2 body více než Střešovice s Libercem na hřišti FBC Ostrava a s Pardubicemi. Tak už to směřuje všechno k playoff. Ale my se snažíme soustředit pořád na všechny zápasy ještě do konce ligy, protože se chceme pořád umístit na tom prvním místě, kde je Tatran. Třetí Chodov už na druhou Boleslav ztrácí 7 bodů. Roman Klesa, první Boleslavská.